Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbos a po delší době vás vítám u dalšího videa ze hry Enlisted. No a konečně nám do Enlisted vyšlo zase něco trošku zajímavějšího. Je to sice jenom event, ale i tak je to dostatečně zajímavý. Takže pojďme do eventu a máme tady moderní konflikt. Zatím to teda není to nějak dodělaný, je to takový dosti chabý celý. Odehrává se to celý na mapách z Tunisu, máme tady dvě strany, Rusy, nevím proč mají tu sovětskou vlajku, protože by to měl být moderní konflikt, ale já teda budu říkat Rusy a Američany. No a nemůžete se ani na ty jednotky nějak podívat, takže se na to podíváme až přímo ve hře. Rovnou říkám, že Rusové jsou OP, Američani jsou totální sračky, takže budeme hrát za Rusy. No a uvidíme, jak to půjde. Jinak, když takhle vypíchnu pár zbraní, tak je tady T-80 a Abrams u Američanů. A jinak se v moderních zbraních příliš nevyznám, takže je tam MP5 ještě. A jinak si nic nepamatuju, co tam je, dobrý no. Ale je tam toho víc, je tam toho rozhodně víc. A je to docela zajímavý, jen je to nevyhovující. V tuhle chvíli je to fakt jenom event na 3 dny. Můžete tam získat stříbrný ordry jak na zbraně, tak na vojáky. Což je docela fajn. No a skládá se to, pokud vím, stát jenom z invazí, ještě nic jiného jsem neviděl. Takže zapneme to první za tu T-80, protože za tu už bychom si potom nemuseli zahrát. No a uvidíme, jak to půjde. Je to tady teda na 3 dny. Dneska je 18. dneska by toto video ještě mělo vyjít, doufám, že to stihnu. A je to tady tím pádem do 21. Takže rozhodně máte času dost si to vyzkoušet, ale jak říkám, je to pro prdel. Není to nějak, že by to bylo, že by tady zůstalo natrvalo, tak mě jebne, protože mě fakt sebral někdo tank. On byl někdo v hře rychlej jak já, jo. Tak to je podvod. To je zásadní podvod. No a když se to podívám na zbraně AK-103 a AKM. Jo, když se podívám, počkej, je to tak. AK-103, tady ten má scope. AKM, AKM. Takže tak. No a tohle to má optiku z Mosinu, takže docela zajímavý. Docela dost zajímavý. No a jdeme teda na to. Ty AKčka jsou OP všechny, protože koukejte, jo, budu teď to jenom držím. Já jsem schopnej plus minus kropit na stejné místo. Vůbec to nekope ta zbraň, v podstatě vůbec to nekope, takže jako je to za ty Rusy rozhodně jednodušší, ale je tady důležité zmínit další věc. Tady všechny ty zbraně jsou automatický a ta bitva na to není absolutně stavěná. Jako absolutně na to není ta bitva stavěná, takže to vypadá tak, jakože se jste schopni zastřelit třeba na kilák. Úplně bez problémů a ta mapa je hrozně malá, takže většinou nějaká delší životnost tady neexistuje. To vypadá, jak by měl Mosina teď, já se nemůžu pomoct, ale já mám pocit, že nosím Mosina. To je hrozný. A tady slyším nějaký tank. To jsou naši, takže fajn. A většinou, když proti vám hrajou Američani, tak nemají žádnou šanci. Nemají žádnou šanci, jak říkám, je to zatím nedodělaný, jo. Když se na tím zamyslím, tak granáty a všechno takové tyhle ty věci jsou předělané normálně z druhé světové války, z Enlisted. Ale byla vytvořena složka přímo jako modern, což znamená, že asi mají v plánu udělat opravdu moderní konflikt. Ale toho se dočkáme tak plus minus za půl roku, dřív ne. Dřív opravdu ne. A už bych si chtěl vystřelit. Tak, dobré. A jak říkám, oni se jenom prostě nahodili moderní zbraně. Ani mi nějak moc neřešili uniformy. Protože oni vypadají jak SWAT a něco k tomu. Jak SWAT a mariňáci vypadají. Ty americké jednotky. A Rusové taky vypadají dosti srandovně. Takže, jak říkám, je to tady jenom pro prdel. Nedávali si s tím nějak extra práci. Ale ta mapa je dosti nevyhovující prostě, to furt zůstává. A u tanku si ani nemůžete ten tank opravit, po tom co dostanete. Protože tady oni jim nedali, nebo já nevím, jestli to zapomněli, nebo oni to nedávali schválně, nedali ty opravné sady. Takže vy si nemůžete ani opravit ty vaše zbraně. Což je opravdu úžasné. Ale jinak je to jako docela prdel, dokážu to zabavit. Určitě tak na 5 hodin pro mě zábava, potom mě to přestane bavit a půjdu hrát normální Enlisted. A přestane mě to bavit hlavně kvůli tomu, že tady není levelovací systém, nemůžete si na ty jednotky nějak doma je podívat. No a tady v této epizodě by se podíval jenom na Rusy. A v té příští bych se podíval i na Američany. Ta vyjde až zítra. Doufám, že tady to teda stihnu vydat dneska ještě. Uvidíme. No a jak to tady vypadá dále?
Jenom moc nechápu, proč jim nedali trošku modernější zbraně, když jsme jako u toho. Jako, když už to ani není kampaň, tak jim mohli dát rovnou ty nejlepší, co tady jdou dát. Takže nějaký, já nevím, jaký je nejlepší typ Abramsu. A T-14 armatu mohli dát. Mimochodem, ty zbraně dávají úplně směšný damage. A ten zvuk toho AKčka, to je něco hroznýho. Vypadá, jak kdyby to mělo tlumič nějaký. A ještě jsou nesmrtelní. Tak. A mně právě došla munice v podstatě, to není moc dobrý. Ale jak říkám, je úžasný to, jak prostě můžete jednoduše jenom kropit. Protože ty AKčka vůbec nekopou. Ty americký zbraně kopou hodně. Ale AKčka ani náhodou. Ale já už mám tady tohle z toho AKM-ko. Tak to jsem si teda užil, to AKM-ko. Jinak, zbraně mají Rusové taky nějaký přetažený od Američanů. Máme tady SPAS 12, HK UMP 45. Takže tak, a ještě HK a M5N. Takže jako tak. Takže je to fakt nedodělaný. Já si myslím, že to sem dávali, protože dlouho nevyšla žádná velká aktualizace. A oni ty zbraně v podstatě jenom přetáhli z té jejich hry, já už jsem zapomněl, jak se jmenuje ten jejich Battle Royale. Ale stačilo prostě přetáhnout z toho Battle Royalu ty zbraně a jinak vytvořili jenom T-80 a Abramse a ty ještě měli z toho, ty ještě měli určitě z War Thunderu. Takže já si myslím, že tohle jim, asi jim to zabralo nějaký ten čas, než to tady tak dali nějak dohromady. Ale jinak to není jako nic velkýho, takže očekávám v blízké době nějakou pořádnou aktualizaci Enlisted. Mě neošálíte. Čekám na ní. Čekám na ní. A já bych si ještě zahrál s těma tankama, protože ty jsou, to je sranda s tím tankem, protože oni jak to vůbec nehoupé. Jak mají ty stabilizátory, je to rychlý jako prase, věž se otáčí rychle, tak je to sranda docela. Jen je trošku směšný zase to vybalancování, jak ta T-80 zničí úplně bez problémů Abramse. Možná snad ta T-80 je určitě lepší, si myslím, bych řekl. No prostě sranda. Ta SPAS 12 není moc dobrá. Ale s tím vlastně nic nenadělám. Musíte se s ní opravdu trefit na to, že je to brokovnice. Potom už se dá. Už tam běží, jo. Já bych si na ně nechtěl počkat. A spíše ji používat jako, já nevím. Něco to střílí strašně rychle. Sakryš, mám poslední náboj, už asi mrtvej je tady ten, ale. Jak říkám, ona není moc dobrá, ale to není žádná brokovnice v Enlisted, si myslím. Ona se s tím ani nedá pořádně mířit. No střílej, nestřílej, nestřílej, dobrý, dobrý. A už jsou tady naši, takže můžeme běžet kupředu. Takže tady v tomhle tom uzavřeném prostoru se to dá s tou spaskou. Tady rovnou proběhneme dál, aha. Já jsem v podstatě byl na spawnu, jo, tak to je dobrý, no. Ale já se zakempím tady. To očekávám, že budou běhat hlavně tady tudy, prosím, ať mě to nechá jít sem ještě. Takový svinsky zakempenej, ale proč ne? Tady je. Tě vidím, že jde. Sakra, vždycky vykoukne, když já se tam zrovna nedívám. Alespoň to má dost nábojů, ta spaska. To potěší. Už jsme ho dobili. A jak vidíte, ti Rusové jsou tady mega OP. Jejich zbraně nekopou. Dávají dost velký damage a tak dále a tak dále. Já jsem nevyzkoušel za celou tu hru ještě tu T-80, ale to se mi povede určitě. Na tom ještě zapracujeme. Ano, jako je to tank a ty tanky jsou docela vybalancované. Oni je vybalancovali, ale nedává to smysl, jako že by tak jednoduše T-80 zničila Abramse. Se rychle přebiju. Nemají žádnou šanci tady.
Dobré, tady to budu muset obejít. Se to asi přebiju, než půjdu dál. A jdeme. Já ho nezabil? Zrada! Teď. Aha, oni se tady zvládli, dobrý. Jo, máte tady mimochodem od začátku to, dává vás to do chat vždycky. Vždycky vás to dá do chat. Což sice nechal, proč? Ty svině! Aha, on už je mrtvej. A já jsem bez nábojů. Já máme tady normálně molotov, prostě to, co znáte, tady jinak zůstalo. Jak říkám, oni to tady dali spíš jen tak z prdele. No a získal jsem ty zbraňový. A dá se takhle jednoduše získat docela dost právě těch zbraňových a na lidi, takže pokud nemáte lidi, tak doporučuji si to zahrát tady tohle. Můžete teda získat, myslím, že jenom dvě za den, tady takhle, jedna, dva. Je to tak, myslím. No a dáme si ještě jednu, čas nám na to zbývá úplně bez problémů, takže proč ne, proč ne. A dáme si ještě jednu teda. A tentokrát bych si chtěl vyzkoušet tu T-80, jinak nejsou tady žádný letadla. Což, jestli to sem budou dávat, tak jsem zvědavý, jak ty letadla hodlají vybalancovat. Protože kdyby teď sem dali letadla a nezměnili ty místa nabíjení, tak si představte, že by vždycky přiletlo letadla. 3 tuny nálože. A za chvilku by se zase vrátilo do minuty, protože prostě jsou rychlí. Ty moderní letadla. Takže to by bylo hodně zajímavý, nebo dron. A možná se to tak chcou vydat cestou moderní války, to jak vypadá. Já jsem spíš doufal, že půjdou do první světové války, ale hold si vybrali tohle, tak dobrá. A hrajeme to sami. Tentokrát budem bránit, ne? Jo, samozřejmě. Prosím, dejte mi tu T-80, ono je docela těžký získat. Já jenom doufám vždycky, že mám nejrychlejší počítač a že tím pádem to dostanu já, tu T-80, ale vypadá to, že jim mohl. Ale to taky blbý jak ty tanky, ano, to je přesně ta věc, ta mapa je malá, ty tanky jsou strašně rychlý a mrštný. Takže většinou to bývá krátký proces a ten tank vám moc dlouho nevydrží. Zas mi to nedali, ne, dali, zázrak. Máme teda 3 osádkáře, a jinak už teď můžete vidět, že ten tank je opravdu rychlej. Je opravdu rychlej, já nechci jet přímo, protože to by se mi nemuselo vyplatit, takže pojedu takhle s bokem a bráníme teda tentokrát, takže Američani se nejspíš nedostanou přes nic, protože tady nejde o to ani, jestli jsou dobří hráči nebo špatní hráči, tady to prostě nejde. Zkoušel jsem jednu bitvu, nedalo se. Já jsem pustil takhle takticky, ano, je tam to. Takticky jsem pustil. Jinochodem, to přibližování je tady strašně prapodivný. Už tam je. Asi takhle z moc je to OP. A jsou tam dva mimochodem. Kurva. Ale tentokrát mě dál teda jednou ranou. On je to takový divný, no, jako já ještě neumím moc střílet, ale ty tanky jsou tady strašně rychle mrtví. Tady spíše vyhrává ten, kdo se hýbe u těch tanků, což já jsem si ještě nezvykl tady na to. No a zase máme spas. Ale já zkusím si zahrát i tady s tím. UMP-45. Ty vole, to je schopnější tým, to tak vypadá. To je o dost schopnější tým, možná už se ti to Američani už to začali učit, protože minule jsme je rozdrtili. Zatím všechny bitvy, co jsem hrál za Rusy, tak jsme totálně vyhráli. No a zabili mi teda mojí T-80. Což tak by to reálně mělo být, že bych neměl mít šanci. Jen jsem tam na to má enlistat jiný názor, ale jak říkám, je to narychlo udělaný, tady za to bych asi nekritizoval nějak. Je to prostě z prdele. Protože tady to reálně nemá jako jiný nějaký důvod. Prostě event, aby to zase to trošku oživila ta komunita. Abych zase mohl natočit video, neboli. Ale takhle se na to nevypadá moc dobře. Ty vole, ty nás tady rozstříleli. Ty vole, to se mi nelíbí, jak je to možné, že mě tak rozstříleli. Aha, to nebyl člověk. Já se tady zkusím přesunout dál, oni tam mají to MGčko, jasně. Jinak i zbraně, jako který si postavíte, tak zůstali z té druhé z té války normálně, takže tam mají MGčko na věži. Myslím. No mají tam MGčko, žádný jiný zbraně tady nejsou a nejsem si jistý, jestli je to tady na té věži. Dobré, to jsem nečekal, počkej, co tady slyším? Co tady čmuchám? Co to tady čmuchám za pípání? Co tady je? To je naše?
To není naše. No, jsou hajzly. Tak, asi teď zůstanu tady nějakou dobu, bych to tak viděl. Já jsem celkem, že to nepřítel. To s tou brokovnicí nevím, no jako. Ale dá se to. Jenom ne, strašně mi přijde, že ten zaměřovač je strašně vzdálený, že se mi blbě s tím míří. To je zase spas 12, už zase. Tak, já bych mohl zůstat tady zakempenej. Ale oni měli taky. Taky mají dobré zbraně. Oni mají, myslím, že M4A1 se to jmenuje, nejsem jistý, nebo nějak tak. Prostě tu z vietnamské války. Tu, kterou zdá doslova každej. A nejsem si jistý, jak se to jmenuje. Jak říkám, já se nevyznám v moderních zbraních, tady to otevřeně přiznávám, protože není to úplně doba, ze které bych hrál hry. Dobrý, to je náš, ty věc, jsem se lekl. A zase mám tady to, toto je asi nejvíc OP zbraň. Au. To je náš, aha, nebo není? Asi jo, já nevím. Teď jsem docela dostal, tak mám obavu. Ty svině, já tě vidím. Jen ten damage je... Tak je náš nebo ne? Mně to neukazuje, jestli jsou naši. Protože to neukazovalo, do prdele. Dobře, odstřelovačku. Veret M82A1. Plně automatická, taky zajímavá věc, ale u těch Rusů to není potřeba, ta odstřelovačka, když doslova máte tu AK-100 cosi. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje přesně teď. AK-103, že to je. AK-103, mám pravdu. AK-103, ano. Tak to není potřeba prostě. A ta odstřelovačka se nevyplatí, ona je taková... Blbě se s ním prostě manipuluje. Kdyby se s ním manipulovalo dobře, jakože by byla menší, jako to AK-103, tak by to bylo úplně v pořádku, jenže ono to není jako AK-103. Ty vole. Mám posledního, to není dobré. No a to je ono právě. Ono se s tím nedá střílet od boku. A je to takový na hovno tady v tom. A já zase tam mají tank. Počkej, kdybych si mohl za chvilku zahrát s tankem, dost možná. Hehe. Na můj vkus, na to, že to jsou moderní tanky, ale tak to stejně strašně houpe. Jestli nejsem jistý, kde by měl být... Tu je. Dobrá, asi je vyřazený v podstatě. Jdem. Musíme se postavit čelem. A je to. Zlikvidováno. Druhej do pior dole. Zničil jsem, jo dobrý, ten je mrtvej. Mně se ale, stávkuje mi dělo se mně zdá. A tady nejsou opravy, do pior dole. Mně stávkuje dělo, tak to bude super. A ta pěchota tady je taková bezbraná, dost tipe ty nálože, oni fungujou, ale blbě. Fungujou, ale blbě, musí to fakt hodit pod tank. Samozřejmě, toto je 125 nebo nějak tak, že? Myslím, že by to mělo být, jo, 125mm kanon to má, takže ty hejčka proti té pěchotě jsou tady úplně něco jiného. A pěchota tady spíš jenom kouká na to, jak je, doslova jsem dal jedním výstřelem i 12 kg, jo, takže... A to ani nebyly nějak moc u sebe. Ono to jde samo, jen teď bohužel nemůžu nějak efektivně nic mířit, takže to bude docela špatný. Protože oni už nám to tady vzali, aha. Ano, ano, všiml jsem si. Co mě zabilo? Aha, Abrams, už tam je další. Dobrá. Počkej, ne, vem tohle z toho radši. Tady je fakt blbý, že si nemůžete opravit svůj tank, to mě jako sere, no. Tak, jdeme. AK-103. Jinak jsou tady i pistole. Jen se musím podívat, jak se to přesně jmenuje, sakra, že mi to ukázali třeba. Neukážou.
Tak to dík. Tady by tom, počka, tady ten zase nemá nic. Browning. High power. Dobře. Browning high power. Neznám, vůbec nevím prostě, co to je. Ani AK-103 jsem netuším, že to vůbec něco takového je. Prostě pro mě je ta moderní válka dosti neznámá, ale nechápu, proč se nedali studenou, to je třeba, že byla v málo hrách studená válka, mně přijde. Už tam zase jede ten šašek s tím tankem, teďka se schovat. Co to zkusím tady vyběhnout a dělat odstřelovače. Tady odstřelovače, ej, ne za vás! Nevím, jestli mám jít dál, nebo tady zůstat. Tak, dobré. A nevím, ten zvuk mně přijde takový divný, já si myslím, že by to mělo mít pořádný zvuk. A tak já si pravda, že si úplně nedáli záležet na tom zvuku, když to je fakt jenom na 3 dny. A spíše zkoušijou si myslím zase. Testujou, jaká bude ta zábavnost, co na to hráči a tak dále. To je úžasné, jak to má hodně nábojů. Nebo ono to má jenom 30 nábojů, ale... Tak to byla odstřelovačka. No a ten se na mě čekal. No ale stejně mu to bylo hovno platné. Teď mám totiž AKM. A to oni ty všechny AKčka mají takový prapodivný zvuk. Takový zvuk to nemá přece. To, ale to vypadá jako dost dobrý místo na kempení. Tady si dokážu, ty vole, a ti vojáci jsou taky mega rychlí, jo, tady v tom. Ty šmejde. Kde máš nějaký kamaráden? Tak, dobrý, a teď si můžeme zkusit třeba i, tak to mi nevíde. To já nevím, odkud je, tak můžu čekat, že vyběhnou. Tyve, dobře, teď tady ale killím tím AKčkem. No jo, no, to, jako, oni jsou fakt OP, ty AKčka. Ale teď už jsem vyběhl z toho svého krytu. Nebyla šance na přežití. Si počkám tady na to asi, ale on to, jo, půjde to tam za kuse vyhodit, dobře. Počkáme si tady na to. Jako je tady prostě málo zbraní a tak, ale já si myslím, že tak na 3 dny to je právě akorát. Kdyby to i bylo týden, tak už je to dlouho. Jen jsem tam tady i slyšíte němčinu, jo. Jsem tam zaslechnete i němčinu, oni si vyřvávají jak chcou, jo, ti vojáci, takže národnost nehraje role. Multikulturní svět. Jen to měli udělat na to proti Rusům, aby to bylo trošku logičtější. Proti, co se to, o, se to jmenuje, že? Ta jejich organizace. Myslím, že to, co se to, o. Sakra, ty šmejde, ty půjdeš. Dobré, a jo, a vrátil se tady bug, když se podíváte. Vrací se tady sem tam se tady vrací munice. A nevím, on to je asi jenom, když někoho zastřelíte. Ale vrátí se vám sem tam munice. Ten bug už odstranili z normálního Enlisted, ale tady se zase objevil. Běž! Tak to mi nevyšlo. Tank! Potřebuju nutně. Máme tam 2 Abramsy. Ale to bude, to bude. Mimochodem ty Abramsy to je M1A1. No a jdeme teda na to. Já jsem ho minul, ale on má zničený dělo, ne? Kurňa, to jsem dostal, ale já. Proč ho už nezabil? To jsem musel dorážet.
Já mám pocit, že tam je tank, ale no jistě, že tam je hajzl. Neho dingnu do pior dole. Do šitě! To není možný! Já jsem debil! Co se stalo? Taková zrada, on nás zabil oba, ne? Ne, ten jeden ještě žije, můj kolega. To jsem posral, to se přiznám. Jsem měl jít do odstřelovací optiky. On to je, jo, to aj tímhle s tím bych ho mohl zničit, nebo alespoň poškodit. Ono to fakt funguje, jak to nehodíte přímo pod něj, tak je to na hovno. Kam odjíždíš, to je hajzl. Ať nás ještě tady pobijou. Dobré. Krycí palba. On si myslí, že se může opravit. To je srandista. Jinak tady fakt nemá cenu z toho boje nějak ustupovat. Tam prostě jezdíte, dokud to jezdí. A je to na, a nazdar. Tam fakt není moc co řešit. Ty, oni nám sebrali teprve druhej. Já myslím, že už mají čtvrtej. Že už jdou na čtvrtej. To jsou idioti. Ale tady jsem, hele, jsem první, hej. U Američanů jsou teda lepší lidi. I když ne, nejsou. Jsme v podstatě na stejno. Ještě bych se rád ale jednou aspoň dostal k té T-80, se ta není špatná. Hlavně zábavný ty tanky jsou. Jen to pro ně chce větší bitvy, to je celý. A trošku odbagovat, furt ty tanky jsou takový zabagovaný. Tam jsou. Dobrá, tady stream na moc velkou vzdálenost. Tak, výborně. No, on tady ještě jeden, dořitě. Už tady není nikdo, super, jdem dál. Vyčištěno. A můžeme pokračovat. Tady jsem si špatně vybral priority, do koho střílet zásadně. Tež mate, ten si mě tady pěkně dostal, ale to je 80. Rychle, dokud to jde. Mají tank? Nevypadá to. Jo, a ty bitvy potom vypadají jak v rakoviště, ty tanky fakt umírají hrozně rychle. Ten tank není tady v té bitvě schopný vydržet vůbec nic. Nebo ne, že by nevydržel, že by nic neodrazil, ale prostě umře hrozně rychle. Protože oni jak jsou rychlí, tak vás to doslova nutí k agresivnímu hernímu stylu. Takže první, co jede, co uděláte, tak je, že jedete prostě a střílíte do všeho, co vidíte. Dobré, to se povedlo. Zemi. Teda k zemi, do poklopu, do tanku. Jen je z toho tanku strašně špatně vidět, jsem zjistil. Jen tak, zkusím. Doufám, že se tady zaseknu nějak, ty vole, tady se fakt strašně debilně jezdí. Já jsem vždycky najdu na to nejhorší místo. Jeď. Tady to otočím. Dobré. Aha, vás tady jde povíc, ale tím granátem nemáš moc šanci. Aha, oni se na mě vrhli celá jedna. Aha, oni běhají tam odsaď, dobře. Ty, ale ti mě nemají rádi, jak vidím. Nemusí jo u mě. Tady jsou naši. Tady není nikdo. Tady prej někdo má být, tak uvidíme. Jo, jako ten 120 mm kanon je šílený. Teď možná umřu. Budem doufat, že ne, přežil jsem. Jen couval jsem jako kokot, takže jsem do něčeho zase najel. Tak, dobré.
Berou nám to zase, jo? A kde jsou do řitě? Aha, tady. Pěkné. Sakra, nesklopím dělo už. No, je na čas to udělat jinak. Musíme ustoupit. Tady jsou ty vole. Teď jsem vystřelil jen tak z reflexu, v podstatě. To bylo dost zajímavé. Ale vracím se ještě silnější, než jsem byl předtím, určitě. Teď jsem dokonce i chvilku schopný hrát s tím. Do pytle. Tak, musím vystřílet ty, héčka. Kurník, rychle toč to! Dobré, prej jsem otrefil. A to nic neznamená. Další dostal, ne! Dobrý, on neví. Asi nebo nevím, co se stalo. Je to! Dostal jsem ho! Ty vole, to bylo docela akční. Ale přežil jsem. Když oni už zase jsou tady vrchem. K zemi a přebijem na háčka. Funguje, paráda. Zkusím tady chvilku držet. Ne! A jsme v prdeli. Už máme jenom dva. Zase jsem jednoho dostal, výborný. Dobrá, teď se mi to začne hrát extrémně špatně. Zase nejde vidět vůbec nic. A co to udělat taktičtěji? Takhle si počkat, takhle. A dát si jednoho sem. Trojku si dát sem. Tak. A jedničku si dát sem. No ale mě to vrátí zase, to jsou idioti. To je na prd. A mě nenechají hrát tak, jak by si já představil, aha. To jsou moji genialitu mi zkazili, jsem chtěl být jenom věž už tanková. To já jsem někoho přejel, to se stává i v horších válkách, takže to je v pohodě. To já jsem tam, ty lidi jsou strašně rychlí. Ty vole, ty ruský tanky vždycky udělají takový smyk. Já se z toho můžu úplně posrat, protože je triple kill, takže tady double, triple, jo, triple kill, takže dobrý. Ale ty smyky to dělá skvělý, ten tank. Takový fakt, takový ty ruský smyky to dělá, typický. To se mně líbí, to se musí nechat. To je úžasný. Ty vole, já jsem teď docela ztracený, asi vystupujem z toho tanku už. Co to mám vůbec? Jo, to je zase trošku další věc. To nám seberou, ale to nějak přežiju. Sakra, to mám mít nábojů a já mám u sebe mít nábojů. Tady už nikdo nezbyl. Sakra, jsem na nule. Zbraň mi dejte. Ale to máme to, jo, to mají Američani, teď jsem zapomněl, co to je přímo za zbraň. AUG, to nějak mělo být. Dost to má takový prapodivný zvuk, ach jo. Proč mi to dělají? Já chci slyšet pořádnou ránu vždycky.
Nevadí, mám tohle, z toho to bude lepší. Ta ostřelovačka mi extrémně nevyhovuje. A blížíme se tam na konec, poslední boj. No už nám to berou, ty tady se Američani docela pochlapili, to bude první bitva, kterou prohraju. Zajímavý, zajímavý. Oni nás tam docela bijou, já bych potřeboval, aby utíkali trošku rychlejc. Dá jim to taky, ale nehodlám dát zadarmo. Tak nic, no, tak zas nic. Nezavaz, ty kokote! Tak tady mi to nevyšlo. Co to bylo? Já jsem byl u zdi, takže mi to dávalo nahoru, tu zbraň. Tak to jsme prohráli, no bohužel. Ničeho už se nedá dělat. Nevadí, nevadí, ale mě to rozhodně baví teda, jako, parádička. Ale jak říkám, jako zítra ještě bude stream, takže to si to ještě zahraju pořádně. A potom mě to přestane bavit a vysedu se na to. A tak odpovídá tomu víkendu v podstatě, no, jako. Že to nemá být žádná dlouhodobá zábava. Jako někdy v budoucnu možná, uvidíme. Ale v tuhle chvíli asi ještě fakt ne. Ty hajzl. Oni lezou tady odsaď, tady bokem, jaksi. Ale tady na tebe si pamatuju, kamaráde. Ty už tam za to nevlezeš. Takže jsme to máme šanci to vyhrát, upřímně. Aha, to už se nesměl koukat po našich, ale po nepřátelích, že? Dobrý, pár jsem jich tam dostal, takže dobrý. Další je dole, výborný. Tady mám docela dobrou pozici, jsem si našel alespoň, když už nic. Další dole, ty něco takového dojde brzo munice, jako samozřejmě to on jsou Asalu 3. Se samopalama, ti nejsou určení na to, aby tady někde odstřelovali z dálky, to je jako úplně jasný. A já i prej tu někdo je s náma. Ukaž se zlý duchu. Kde jsou? Tady. Dobrý. Máme šanci to docela dobře vyhrát, pokud mě nedojdou náboje. Tak super. Zas ten to zakřiknul, klasika. A ten si mě pamatuje. A možná ne, možná na mě zapomněl. Dělat nenápadnýho. To jsou idioti. Dobré, další je dole, výborně. To nečekal a je to vyřešeno. Ještě jsem to hodil, dobrý. No a už je tam náš tank, takže to je docela... Už jedno, co se teď stane. Já bych ještě mohl zkusit vytasit se s tankem. Tam bych možná ještě se mohl zkusit zúčastnit, alespoň část, nebo aspoň se projet. I to je fajn. Ty vole, moc dobrý, no moc dodělaný to nemají, no, jako, jo. Moc dodělaný to fakt nemají. Ale jinak je to super, jen tady mám obavy, že se z toho stane Call of Duty nebo Battlefield, všichni budou skákat, jezdit šíleně tankama a tak dále. Ale doufám, že to nestane, no, že musí ho prostě udělat podle toho mapy, no. Nesmí ho udělat malý mapy, jinak to bude blbý. Takže nemám s tím problém, ať to klidně přidá, jen jsem čekal, že fakt jako půjdou spíš do té první světové války, ale nevadí, nevadí. A čekal jsem, že bude ten Stalingrad, no, jako. Ale prej asi ne, takže samozřejmě v brzké době se dočkáme asi 4 dalších bitev z Modern konfliktu a
pěkný by bylo, kdyby to zase udělali, že by tam dali na nějaké půl roku, dali uzavřenou betu za 30 téček. To by bylo fajn, to bych řekl, že by nebylo špatný. Že bys to, a zase bys tam dostali nějaké ty special jednotky toto. Úplně ty speciální. Takže tak, no já bych to i teda ukončil, já jsem rád za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář, no a příště si dáme Američany, takže čus.